Dobrý, už tady. Tak jo, tak nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u 12. dílu mojí nekonečné série a v tomhle díle bych si chtěl postavit konečně zase nějakou tu farmu na obilí, mrkve a brambory. Vidíte, jak něco mám. Vypůjčil jsem si to tam od vesničanů, tam jsou ty dvě políčka sklizený. Za od nich vypůjčil všechno, co mi tam rostlo a prostě já bych si ho postavit, tady jsem měl už nějaký přímý zdroj jídla, již teďka jim to shnilý maso, co mám z XP farmy, ale toho už taky nemám moc. Vlastně minulý díl jsem začínal s 50, teďka už mám jenom 20. No tak, tady jsem se dneska chtěl postavit a uvidím, jak to vyjde podle času a když jsem si chtěl postavit, už jsem se tak nějak rozmyslel, chtěl jsem to tam mezi domečkem, jak mám teďka tu sugarcane farmu, kterou už vlastně teďka moc nepotřebuju, protože enchanting už mám. Takže to jsem chtěl říct, no. Nevím, jaký byly ohlasy na ten minulý díl, že ten jsem ještě nevydal, jak jsem chytil Goríše, takže to ještě nevím, ten vydám zítra. Dneska máme 27. července, 3:45 odpoledne, takže nějak tak od té 3:30 jsem to chtěl ukončit ten díl, aby to zase tak nějak se vešlo. Tak jo, tak já jdu asi hrát. Vidíte, tak už mám konečně 30. level, konečně už jsem to tam vydržel u té farmy a nalevel jsem se, čili si jdeme udělat enchant. Budu chtít mi všechny enchanty na kameře. A jestli vlastně někdo nemýšlel o tom, že si to nějak givuju nebo tak. Budu chtít mi všechno na kameře. Jo. Mám knížku nějakou. Tady. A jdem si enchantovat. To jsem vlastně minule dostal, byl myslím ten jelak. To byl myslím ten sharpness, co jsem minule dostal, tak uvidíme, jak to bude teďka, co dostanu. Prosím, něco dobrýho, něco dobrýho. Bá, to ani nevím, co je. Co to je? Lidi, poradte mi, co tady to je. Kde mám tu enchantovanou už jednu? Tady. Tlačítko nechci, to si vezmu. Dáme zatím třeba sem. Že mi říká, že hop, hop, hop. Hop, hop. Aha, už tady mám místo. Koně co vyhodím. Tohle si budu muset vzít. Tohle můžu zatím dát pryč. Což. Ne, nejdu ne. Tady mám nějaký semínka. Tady mám semínka. A ještě něco tady mám. Tady to a hnedka tam budu mít místo. Tady to můžu skloubit dohromady a vzít si dřevo, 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 dřevo. Dřevo. A hodila by se mi bříza. Dřevu břízu. Já mám tu někde břízu ještě? Nějaký zbytek, prosím, že tady mám někde břízu. Já tady fakt nemám žádnou břízu. No nic, tak uděláme první střih, já si skočím natěžit nějakou břízu a budu zpátky. Zkusím tak dva, tři staky. Tak jo, tak. A vypadá zapadá slunce, takže to bude docela zajímavý. Tak jo, tak zatím čau. No, tak jo, jsem zpátky. Nějaký dřevo jsem natěžil, natěžil jsem tady staka 4 tohohle neopracovaného, čili se vracím zpátky a rozhodl jsem se, teďka jak jsem těžil, že udělám takovou menší změnu, dodá hard. A že, když budu něco stavět, tak budu hrát na peaceful, čili všechny stavby budu hrát na peaceful. Projím se, že ono jako nerad bych, a je to vždycky nějaký creeper odbouchnu. Samozřejmě možná to v tom Minecraftu patří, ale já zase tady ty fighty nemám moc rád, tak, čili já budu hrát na peaceful. Když se bude pokaždé něco stavět, tak budu hrát na peaceful. Teď jdu stavět wheat farmu, no to nebude jenom wheat farma, ono to bude farma na brambory, obilí a mrkve, ale budu stavět, čili bude peaceful. A někdo zase dal hard, kurňa. Když já přitom vůbec na hard nehraju. Od té doby, co jsem smazal tam ten svět. Ještě rozsvítím, bo takový malý místečko. Tady ještě takový tmavý, dobrý. A je to tam. Vyspíme se, ať tam to vidím pořádně. Goríšek hezky čeká. Hodnej, a já se vyspím. Kau.
a jdeme tam. Jdeme dolů zpátky stavět. Já se musím pořádně podívat, kde mám dostatek místa, kde by se to dalo postavit. Tak jo. Dobře. Tady to si ještě sničím, to už nebudu potřebovat. Jsem vlastně ještě nikdy nesklízal tady to. Jsem teďka letím jdu jenom to zkažený maso. Čili obě nepotřebuju. No mám obilí, tak jsme všechno pohromadě tady. Mám 36 obilí. Nič to pole. Tak jo, zničíme tady to. A modu? No, tak si naberu jezíru, jak je tady dost. Já jsem to chtěl buď to postavit tady, jak je ten plácek, nebo... Nebo tady. Tady, jak je ten plácek, s tím, že bych to tady malinkou odříznul ještě tady tu horu. Ale přemýšlím, co, která varianta je lepší, já to asi udělám tady nahoře. Je na to pěkný výhled. Akorát, že nebudu mít zase dostatek víny, a tady si vlastně teďka dostanu dost víny. Tak jo. Ještě byla někde díra tady. Hop. Tak jo lidi, já tady trošku odříznu tady toho kopce a budu zpátky. Tak jo, tak zatím. Tak jo, jsem zpátky, mám... No. Jeden, dva. Skoro 300 hlíny, nějakých 50 šutrů a takhle to tady teda vypadá, teďka jsou tady dokopa a chci se na to pomoct pomalečku vrhnout, ale já si to ještě pomůžu nejdřív pořádně rozpočítat. Takže tady ještě zničíme tady tu trávu, získám aspoň další semínka, ta tráva tady stejně nebude. Tady bude se stavit ještě a nějak tady bych to takhle chtěl udělat, tady v těch místech. To je tady takhle vykrojený. Rozhodně to asi dneska nestihnu v tomhle tom díle, tak to asi to třeba uděláme ještě někdy jindy. Tady to bude takový trošku větší projekt, ale zase až ho budu mít celý hotový a bude ta farma vždycky ty polička úplně plně zaplněný, tak to taky bude za to, aspoň stát za to, že budu mít nějaký zdroje jídla. Tak jo. Tak já se asi na to pomalečku vrhnu. Teď budu chtěl, aby byla někde tady a čili z čeho uděláme v okraje. Okraje bych udělal z břízy. A pak z ostatní zdi budou z toho smrkovýho, asi že smrkovýho mám tam víc. Tak jo. A jak to budu chtít mi vysoký, počkat. Každým poličkem budu chtít mi 3 mezeru, plus poličku je 4. A budu chtít na to pěstovat 3 suroviny. Čiž nechám. Co políčko, to surovina, čili to budou 3 políčka. Čili tu jsou 3 kostky, nevím čekat, musím si rozpočítat. Moment lidi, já si to rozpočítám a půl zpátky, takže další střih a za chvilku to tady. Tak, takže teď. Kdo lidi, jsem zpátky a mám to tady rozpočítaný, čili dlouhý jakoby tady bude mě k tomu kopci, to bude 12, široký takhle 10 a vysoký na vejšku 12. Tady to nebude zase tak malinký a já jdu tady stavět, čili vysoký 12, čili to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, výborně akorát to vyšlo, já se seběhnu. A teďka to bude široký 10, čili to je... A počítal jsem toto, jo. Čili to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, čili to je 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Je to aspoň stejně vysoký, asi jo. Hop. No, se tam neuvíš, jo, výborně. Au. Dobrý. A dlouhý to je 12, čili to je 1, 2, 3,
čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Tady. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. A viděl jsem Bůh. Meška 12, jich měl přežít. A jasně, a teďka jenom tady po tom řádku. Ču. A zase 12. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobrý. Dobré, to jsou rozměry mojí farmy. Ka. Počkej, jak to teďka budu chtít mít. Tohle měním za hlínu, určitě. Počkej, tady nemusím, tady. Tady takhle hlínu. A skládáme. Kde mám hlínu? Tu mám třeba hlínu. Takhle. Tak. A tak. Tak jako budu mít hlínu. Tak jo. Čili tady je první políčko, ne, počka, s ním jsem vlastně nepočítal. A to je jednak můj políčko navíc. Já se jdu vyspadat, mě něco vidět. A to jako bude běhání. A co se dá dělat? Prostě postavit se to musí, je to jeden z projektů, který se nedají vynechat, že víte, je docela důležitý, navíc tam máme i vesničana, který s ním bude obchodovat, čili pak budeme moct získávat i z toho emeraldy. Já už to vidím tak, že toho vítu tam stejně pak bude nejvíc. A brambory, mrkev, no tak. Mrkev potom na prasata a brambory jsou v podstatě useless. Nikdo to moc nedává, ty stehinka a... Prostě, no. Prostě, pro ně by se to hodilo jenom navíc, pardon. Tak jo. Vidíme, jak to bude potom vypadat. To samozřejmě dá i zvětšit. Teď samozřejmě taky přivedeme cestu. To udělám pak za kamerou už ty cesty. Tak. Vše. Počkej, jak to budu chtít. A říkal jsem, že teďka už vlastně budu stavět z tohohle smrkovýho, který mám v podstatě mý. Ale tam ještě je hodně v truhle, čili... Dobře, tak. Výborně. Tak jo. Nejde vlastně někam potřebuji zaplnit ještě hlínu, který mám taky naštěstí dost. Já jsem měl takhle první políčko. Jinak pak redstone pistny udělám za kamerou a vlastně to bat jenom... Tak jo, dobrý. Kajka, přemýšlím, tady by se vlastně hodilo dřevo. Tady ta strana bude vidět, čili tady bude dřevo. Co strany, který budou vidět, tak bude takhle dřevo a tady to vlastně můžu jíka vyplnit. Vlastně políčko bude až tady. Tohle to je teprve políčko. A co zase zkouším, proč je tady ta hlína? To nějak vůbec nepřemýšlím, tady vlastně bude zeď. Chce mi říct, proč jsem sem dál tu hlínu? Tam bude dřevo. Je takhle hlína. A už tam mám vymezený. Tak jo. Tak jo. Dobrý. Jsme měli další hlínu. Hlíny fakt tady spotřebuji hodně, budu muset ještě těžit hlínu. Kurňa, tady mám všude spoustu hlíny a budu muset ještě takhle těžit hlínu. Hlíny zase tolik nemám. Jak tady vlastně bude začít, tady jsem říkal to dřevo. Jasně, že to dneska nedodělám, dneska chci mít tam takhle nějaký základní progres. Jako jsou zdi a to. Čili to bude takhle. A vlastně tady to budu chtít mít proskojený, čili tady budu disko a za sebe tady dřevo a vlastně... To bude takhle.
Výborně. Okay. Má tady zase. Výborně. Tak jo, tak dřevo je pryč. Já si tady teďka udělám, a jí lehci, jí ho to nechci stavět, čo mám dostatek, truty tady už potřebovat nebudu. Postavíme schody a tam bude vlastně další políčko, teďka jak jsem postavil to dřevo, tam bude úroveň dalšího políčka tady takhle. Vlastně tady bude náho a tady zase si pak dám ty cedulky, jako to měl v té první výtvarmě. Na tom mým prvním světě, tady prostě budou cedulky a ta voda dál nepoteče přes ty cedulky. No nic, já to vyplním a budu zpátky. Tak jo, jsem zpátky a mám posledních 22 hlíny. A to bude ještě hodně zajímavý, počkat. Já robím takhle, teď to tady vyplním. Pak tady vlastně bude jako sklo. Tady v těch mezerách bude sklo, který si pak zajdu zatěžit a dovypálit za kamerou. Už máme, čili to nebude problém. Dobře, čili tady takhle zase na třetím. Tak jo. Hodně. Máme to poslední dřevo. Tohle to. Je, já jsem spadl dolů. Sakra. No, já už tady nevyskočím. Ach, jo. Proč? Co se tady možná? A už jsem, že zase spadnu dolů. To by mě jeblo. Výborně. Tak jo. Parkour skill prostě. Možná shooter. Tak jo. Možná, ať to postavíme. Ať to bude chtít ještě hlínu, pro kterou si skočím. A zase lidi dodělám tady to políčko a budu zpátky, prostě budou takový a prostředí, a to ani jinak nejde. Tak jo, tak zase tak chvíli. Tak jo, jsem zpátky, políčko je postavený, či já jdu zase udělat. A koukám, že mi ještě nějaká hlína zbyla. A to nevadí. Ono to, taky nemusím všechno vypejt, a když něco zbyde, tak tím líp. Tak. Budeme tam i. Zabavíme tady toho a já už tak vidím, že jakož už no, ještě možná chvilku budeme mít čas. No, trefil jsem se, kurňa, to skočil. Co se stalo? Nic, zamrknu se, jak to vypadá, počkat. To jsem vlastně ještě neudělal takové obložení. Čili potom mi to nevychází. Si tady takhle nemám. Tady to mám. A tady to nemám. Čili mi to tady potom takhle nevychází. A co tady dělat? To tady nemusí být, kurňa, to obložení. Musí tam být to obložení vlastně. Ne, nemusí tam být sklo. Čili tohle je tady zbytečně úplně. Ale to prostě bude tady o jedno vyšší, to nevadí. Tady to tady bude zadělaný sklem. Co vidíte, je zase noc, ale spát se mi nechce. Stejně za chvilku bude zase konec dílu. Tak jo. OK, to jsme měli. Tak jo. Tak co jsem potom zadělal, i bez sklo. No a tady samozřejmě u toho kopce ne. A tady takhle po těch stranách bez sklo. Já jsem se chtěl mrknout, jak to vypadá. Osvítím to.
Tu se narozhlednu, jak to vypadá, asi to pro dnešek maličku ukončím. Že už vidím, že to zase bude docela dlouhý, když teďka jsem to rozstříhal, tak já nevím. A to mě ten to chci udělat pak za kameru, a to, já se tím nechci obtěžovat, že to zase budou faily a to zase budu mít někde na 2 hodiny, ten redstone, jak se zná. Čili to tam nebude moc jednoduché, že to pak udělám za kamerou redstone. Já si myslím, že to až tak špatně nevypadá. Když se to potom osvítí, a tam pak místo toček dám glowstony, samozřejmě. Nějaký máliš, tak zajdu zase na těži do pekla. To nebude problém. A pomalečku se nám to tady začíná rysovat. Domeček, vesnička, portal, enchanting, teďka už je wheat farma, zvířata, který bych mohl jít rozmnožit, když nemám čím. A prostě, já si myslím, že to bude dobrý. A to asi pro dnešek ukončím. Tady ten díl. Čekat, čili vlastně tady nahoru. Už to udělám za kameru, ten zbytek, a třeba vám příště ukážu ten progres, jak to vypadá. Třeba se vás na to příště budeme moc vrhnout, to je jedno. Tak jo. Páč do ruky. Kdo, já to tam pro dnešek ukončím. Udělali jsme si základy wheat farmy a já to tam nějak to příště se na to ještě připravím, podívám se na to, jak to vůbec vypadá a budu zpátky. Tak jo, tak. Zase někdy, čau. Momentík, je to mám tu F9. Mám pěkný svět. No nic no, tak jo, tak. Zase někdy, čau.